Sokolský běh republiky je celorepublikovou oslavou dne vzniku samostatného československého státu. Slaví se napříč Českou republikou a v Lužicích na Jižní Moravě se tento svátek slaví během již po třetí. Organizátorem běhu v Lužicích u Hodonína jsou členové místního Sokolu Lužice. My jsme členem Sokola, jsme všichni Sokolové, ale vznikli jsme ze běžecké skupiny překážkových závodů, jsme Spartan Race Podluží. Máme dětský kroužek, Sokolíček jim říká, a s dětmi děláme spíš takovou všestrannost, takže využíváme toho, aby se děti naučili skákat, běhat a takové ty základní věci. Jak vznikla myšlenka pořádat sokolský běh? My jsme začínali s Vine Race během, překážkovým závodem tady v Lužicích, ale ten je hodně časově náročný, finančně náročný a už nás není tolik, aby jsme ten závod dokázali zorganizovat, ale pořád jsme tak nějak měli tu potřebu něco udělat, takže je to jednodušší varianta. Každá organizace jakékoliv akce je náročná a organizátoři v Lužicích se běhu chopili s nadšením, aby si zejména děti z tohoto dne odnesli krásný zážitek a lásku k běhu a ke sportu vůbec. Jaký byl program tohoto sportovního dne? Tak jak každým rokem máme v první řadě na starost ve 12 hodin odstartovat děti, které poběží ve třech kategoriích, ve třech tratích a ve 2 hodiny potom startuje hlavní závod, který startuje v celé republice vlastně ve 14 hodin. Můžete popsat, které dětské kategorie poběží a na co se tak nejvíce těšíte nebo co by vás toho nejzajímavější? Jsou to děti od 0 do 5 let, jsme vytvořili kategorii od 6 do 10 a od 11 do 14 let. A samozřejmě nejlepší jsou ty nejmenší děti, ty to nejvíc baví a nejvíc jsou toho smějí a jsou nejakční. Mně se strašně líbí, že vždycky s nima běží a pozbuzují i rodiče, takže očekává se vlastně to stejné. Ano, nejlepší je úplně běh těch nejmenších dětí, kde ty děti běží i s rodičema a je strašná legrace se na ně dívat, když ty rodiče je povzbuzují, pomalu někdy i tahají za ty ruce, aby to dítě bylo co nejrychleji v cíli. Povzbuzovat a podporovat děti ke sportovním výkonům je vůbec to nejlepší ze strany rodičů, jak vybudovat v dětech lásku ke sportu. Člověk je od přírody tvor soutěživý a tak velkou roli hraje také motivace k vítězství. Cíli obdrží každý nějakou tu drobnou sladkou, včetně pití. Je tam ovoce od Penny, který je vlastně partner sokolského běhu. A potom první 3 děti, dívky i kluci z každé kategorie obdrží věcné ceny, které vlastně věnoval Sokol. V letošním roce měli Lužice i novinku a hlavně opět velký počet běžců. Letos se k nám přihlásili paní z VZP z Hodonína, které nám tady předvádí nebo ukazují, co vlastně všechno ta pojišťovna má, co nám může nabídnout, ale dokonce tady mají měření tuku a nějaké drobné dárky pro děti i pro dospělé. Kolik máte letos nahlášených účastníků? Zatím ještě nemáme uzavřené registrace, ale jsme kolem 130 závodníků. Myslíte si, že ten zájem o ten běh je čím dál větší? Letos máme nejvíc závodníků a jsme za to moc rádi, protože v tento den se běží i vinařský maraton. Jsme váhali, jestli vůbec udělat ve stejný den závod a jsme za to strašně rádi, že se to podařilo. Přejeme spoustu energie a nadšení do pořádání dalších ročníků a dětem i rodičům neustálou lásku ke sportu.